Tak já si připomínám stoleté výročí jako takový zásadní historický mezník. Je to završení snů generací předků, kteří bojovali za národní obrození. Představím si vždycky Národní divadlo a hraje Má vlast. Takže to je, tak s tím mám spojené symbolicky toto výročí. A samozřejmě taky s tím, že my Češi a Slováci jsme získali obrovské sebevědomí. To byla prostě doba rozvoje, prvorepubliková architektura, politika, průmysl. A já se musím vrátit samozřejmě do svého kraje, protože Zlínsko a impérium Tomáše Bati vzniklo právě díky tomu rozvoji Československa. A bylo to takové symbolické, právě ten pocit sebevědomí, svobody a také odpovědnosti. Pro mě Baťa je silným symbolem právě první republiky, samozřejmě Tomáš Garrigue Masaryk. Jsem vděčná za to, že můžeme takhle svobodně oslavovat tohle výročí, protože díky vzniku Československa máme dnes svobodnou Českou republiku. Pro mě navíc 28. říjen je den mých narozenin, takže my to slavíme společně. Já myslím, že naše národní identita je spojená s křesťanskými kořeny, s křesťanskou tradicí. Svatý Cyril a Metoděj, svatý Václav, svatá Anežka Česká a potom samozřejmě Jan Amos Komenský, pedagog, kterého jsme dali Evropě, světu. Na ně pak navazoval Karel Čapek, Tomáš Garrigue Masaryk a v té nejnovější historii Václav Havel, kterého si velmi vážím. Jako poslankyně Evropského parlamentu pro mě je to velmi důležité vědět, jaká je naše národní identita, abych se o ní mohla opřít v každodenním rozhodování o tom, co je dobré pro nás, pro Českou republiku a také, co je dobré pro Evropskou unii. Myslím, že v těch národních křesťanských tradicích, ale i těch obrozeneckých, prvorepublikových a i těch nových havlovských, to je naše národní identita. Zkrátka, já jsem doma tady na Moravě v České republice a vždycky, když se ptám, kde je ta národní identita, tak vidím na těch kopcích ty kostely, věže našich chrámů, klášterů. To je naše kulturní dědictví a s tím je spojená naše národní identita. Celý život, tak jak ho žiji, tak hledám vždycky motivaci pro to, co dělám. A moje služba v politice se opírá právě o víru. Víra je samozřejmě věc soukromá, ale o to víc si potřebuji pro to, abych naplňovala očekávání, s kterými do té politiky jdu. V tomto případě do politiky každý má nějaké jiné poslání. Ale práce v České poslanecké sněmovně, nyní práce v Evropském parlamentu, to je prostě politika, která přináší hodně stresu, rozhodování a tam nutně potřebujete nějakou kotvu. Takže víra je to, co mi dává smysl té mé práce. Když jsem přišla do Evropského parlamentu, tak jak jsem zvykla, tak jsem hledala někde ten symbol těch evropských kořenů a to je kříž, protože víra pro mě je spojená s křížem a křesťanství je spojené s křížem. On tam prostě nebyl. Ve Štrasburském parlamentu nebyl kříž. Takže abych já se mohla tak nějak i konkrétně opřít o svoji víru, tak jsem navštěvovala před každou plenární schůzí bohoslužbu, kterou tam máme jako katolíci, kterou nám tam slouží v hezké takové modlitební místnosti, ale také bez kříže. A já jsem se rozhodla, že ten kříž tam přivezu. Tak jsem se domluvila s Otmarem Olivou a začala jsem zjišťovat, jak bychom to udělali. No, byla jsem z toho zrazovaná, protože to je složitý. A ještě k tomu kříž, který je velký 2,5 metru, no to už jako vůbec. Tak jsem se přestala ptát. A jsem si řekla, má-li tu být, tak tady bude. Takže Otmare, kříž naložíme. Kardinál Dominik Duka nám ho požehnal tady v Praze u Voršilek.
A pak jsme ho dovezli do Štrasburku a v neděli v noci jsme ho prostě pronesli tím parlamentem až do mé kanceláře. Tam počkal na příjezd papeže Františka, protože ten v listopadu navštívil parlament evropský a měl k nám takovou řeč. A já jsem si moc přála, aby ten kříž tam mohl být, když bude mluvit v té zasedačce. Tak to už bylo fakt nereálné, ale ten kříž byl blízko, byl v zasedací místnosti mé lidovecké frakce. Tam se všichni s ním fotili a obdivovali ho a už se nikdo neptal, jak se mi to podařilo ho tam dovést. No, myslím, že šťastní jsme byli všichni, včetně pana sochaře od Mara Olivy, který byl pyšný na to, že kříž, velehradský poutní kříž, který byl původně pro Benedikta XVI., je dnes právě v Evropském parlamentu. A papež František se to ode mě dozvěděl v loňském roce, 28. října jsem mu předala fotografii toho kříže, který nám tam slouží. Nám, křesťanům a vlastně všem lidem dobré vůle, kteří vědí, že radost není nikdy bez kříže.